What are you looking for, huh? Almond milk and distilled water. By the way, start the video. Doctor's coming. Jsme doma na misi, prostě hledáme mandlový mlíko úplně všude. Konečně jsme našli má jenom 13 kalorií na 100 ml, protože Amy má intoleranci na laktózu, proto ho pije mandlový mlíko. Kamarádi, tohle to v Americe vůbec nemáme, takže... Po soutěži to bude špatný v Čechách, to bude horší než Vegas. It's gonna be worse than Vegas here, babe. Probably. Protože pro nás, kamarádi, je tady to v Čechách úplně šílený. Tady jsou prostě věci, co my vůbec neznáme, nejíme, nemáme. A ono, já jsem našel galony v Čechách. Neříkej mi, že tady nejsou galony, že máme jenom v Americe, protože jsem našel. Že konečně můžu čurat do galonu. Protože to bylo hrozný, kamarádi, protože si normální flašku na vodu naplním hned, ale tohle to mi vydrží na celou noc. Tohle je Amy nejoblíbenější zmrzlina. Takže po víkendu si koupíme, protože v Americe ji nemáme. V Americe už nemáme jenom moje birthday cake. Takže klasická sváča na cestě, krabička, kuře, green beans a hořčice, protože hořčice, kamarádi, má nejmín kalorií ze všech takových jako omáček nebo příchucovadel, nebo jak se tomu říká. A mám tam trošku brazilských oříšků, nějaký tuky, protože nejím skoro žádný sacharidy. Chutná to super. Takový zajímavý fakt je, mám tam vlastně tresku, ne kuře, tady je treska. Normálně česká hořčice, ta úplně levná, prostě Kaufland quality, mi chutná víc než ta americká, prostě levná americká hořčice, levná česká hořčice, česká je mnohem lepší, taková prostě trošku jiná příchuť. To je underground life. Takže kamarádi, už jsem skoro už usílám tady, takže jsem si koupil Big Shock Watermelon Zero. Schválně, zkoušku. Vodní melounový Big Shock. Bez cukru. Je to lepší než ten minulý. Je to lepší než Exotic. Ale stejně nic moc. It's better, babe. Tak jsme v Hradci Králové, kamarádi. V obchodním centru Futurum. Máme tady sraz. Vyhlásil ho před hodinou na Instagramu, takže uvidíme, jestli vůbec někdo přijde. Řekl jsem mu KFCčka, takže jdem najít KFCčko. Jdeme to sníst, ale necháme se to na víkend. Perfect color combination. Oh, they are so beautiful. Yeah. Takže kamarádi, máme tady hurikán v Praze. Jdeme asi ty vole 40 km za hodinu na dálnici. LA prší třikrát za rok. Tak jo, jsme tady v Hradci Králové v Xtrify Gymu. Dneska jsem tady s Láďou. Čau. Díky, že jsem udělal trénink. Zacvičíme, dáváme vršek těla. Jedu něco podobného, jako jsem měl prostě před každou soutěží, takže dáme si ramena, prsa, tricep, všechno se tlačí. Prostě tlačíš prsa, tlačíš ramena, tlačíš tricep. A začínáme na tady stroji. Jenom pěkně vršky, tlaky prostě a budeme super trénink, jdeme na to. Tak Láďo, hele, jak dlouho třeba cvičíš? No, aktivně v posovně cvičím rok. Aha. Ale předtím jsem cvičil i doma, jenom takovou tu lehkou váhu. Aha. Činky a takovýhle. Zkoušel jsi někdy chybit? No, zkoušel jsem, ale moc mi to nejde, no. Vážím 55. 55, a co je tvůj cíl? Můj cíl? Být takový jako ty, a možná i větší. To nechceš, kámo, já jsem takový tlouštík. Náhodou.
Pojď kámo, makej. To se maká na zadku, holky. Pojď. Láďa jde skoro stejnou váhu jak já, tyjo, to je hrůza. Takže hele kamarádi, Láďa tady má polyneuropatii, takže ti odumíráš svaly, že jo, tak to je? Ano. Odumíráš svaly nebo ne? Nervová soustava i. Nervová soustava taky, takže proto jako musím jít na vozíčku a stejně tady prostě maká a vy se vymlouváte, že nemáte peníze nějaký kuře nebo že máte moc práce, jo. Láďa tady prostě maká, jo, takže přestaň se vymlouvat, běž do té posilovny, uvaž si to kuře, nebo cimkup tvaroch. To je hrozně zajímavé, co prostě nechci dobrý srovnat, to jak někdo si toho neuvědomuje, jak prostě je šťastný, že může jenom vzít činku, víš co? A pak se vymlouvá nějaký kraviny, jakože... Tak jo, hele, takhle si Vláďa musí nandavat prostě háky na činky, aby mohl dělat rozpašky. Takže příště, až se bude něho vymlouvat, že vás spalí prstíček nebo něco, tak si to uvědomte, čím vším musí tady Vláďa projít. Spíš super. Ti vylejzají žíly tady taky. Takhle Láďa, ty si naložil 60 kilo. Je dneska dost teď jak já. Pojď kámo, makej. Pojď, to je ono. To je ono. Pojď. Ty vole. Super. Super kámo. Drž huba, makej. Žádný výmluvy. Takže kamarádi, až se budete vymlouvat, že nemáte sílu na to jít do posilovny, nebo že máte sílu na to něco udělat, zkuste si vzít svůj vozík, pak si vyšlápnout ty schody, to vám ukáže, jaký schody, pak bych si musel vyšlápnout prostě, nebo vyhrabat se do těch schodů prostě, táhnout třeba ten vozík, jo. Zkus si tohle sto, na tomhle sto tady do posilovny, a teď dostat se odsaď tady k tomu stroji. Zkus si to, kámo. A jestli se budeš vymlouvat příště, že nemáš sílu, že nemáš do sídla, nebo že musíš dělat kardio, tak jdi někam. Jsme v Praze, jdeme cvičit někam do Victory Gymu, nebo v Victory Fitness. A pak ještě druhý trénink, pak má mamka oslavu narozenin, takže dneska bude takový chill večer. 4 dny do soutěže. Takže kamarádi, Fitness Victory, konečně mám v ruce zase kameru tady na tom tripodu. To už jsem dlouho neměl, ne? I haven't had the tripod in so long, babe. Takže, Fitness Victory, nevím kde to jsme, ale jde se trénovat. Takže kamarádi, dneska jsme tady s Olgou a Amy nás oba trénuje, děláme její nohy. Takže dáme si tady trénink v Fitness Victory. Ale to bude sranda. Chci nám tady lejtka jenom, kardio, jde se. Super trénink s Olkama, takže naštěstí můžu, protože už je to jenom takový pimpam prostě lehoučky. Takže za chvíli bude soutěž, takže už nechceš ty svaly zničit zase. Už mám 4 dny do soutěže, znamená nechci zničit svaly. Chci jenom prostě dostat ze sebe všechny ten glykogen teď. Pak to naplním před tou soutěží a uvidíme, jak to bude vypadat. Načapal jsem vás tady, kecáte furt.
Amy. Yes. You guys are just talking, not working out. No, we just finished. I left for 1 minute and you're just talking. Yeah. Tak trénink hotový, jedeme s holkama kardio. Takže trénink hotový byl super. Super. Děkuji holka za trénink. Thank you so much, Amy. Hey. Amy, thanks for workout. Oh, you're welcome. A vlastně začínal všechny tady ty cookies. To jsou hrozně dobrý. Tak moje hadí momentální forma. Co slušný. Make a pretty face. Takže kamarádi, dneska je totální krizovka. Hotový jsou tréninky, naštěstí, že dneska už prostě jenom chill, oslavíme mamky narozeniny. Všechno nejlepší, mami. Máme pro tebe super dárek. A samozřejmě klasika, kuře a fazole. Dneska, zítra, nula sacharidů. Všechno úplně vyždíváme, jak to jde. Pak ve středu a ve čtvrtek už bylo trošku pár sacharidů, že bude trošku víc energie, že to bude lepší. Ale dneska totální krizovka, já jsem fakt nemohl prostě. Dva tréninky, dvě kardia, každý den už to jedu prostě asi 10 dní. Je to neskutečný, masakr, kámo. Tohle to... Dneska jsem si fakt šáhnul na dno teď. Jenom domů. A jenom chill dneska, relax, prostě nic. Only chill today, babe. We're not doing anything. Mm-hmm. Thank you. Doufám. How's your food, baby? You have rice? Only like a third a cup. I only have 67 grams. That's like fucking whole pint of Ben & Jerry's for me right now. Takže kamarádi, máme tady pro mamku tohle, to bobří. Je to větší, it's bigger than you, babe. Tady ty bobří kytky. Hey. Máme tady dárky, všechno je připravený. Těšíme se na oslavu. Čekám na mamku, jsme ji překvapili. A kdybyste chtěli vědět, odkud mám tady ty bobří růže, tak růže.hned.cz dovezou a mě tady všude. Myslím, že přes týden dovážejí pořád, o víkendu to nějaký nějak omezený. Ale koukně na jejich stránky růže.hned.cz. Krása. Koukně teda to, kamarádi, to je úplně neskutečný. Popravdě jsem nikdy tolik růží pohromadě neviděl. Have you ever seen this many roses together? Like hold, held or... No. It's crazy. Yeah, it's heavy. Careful. It is. Jsou se nám mají cvičit, kamarádi. Mají být sáky. So you don't know what you're doing. And the walls are closing in. Just remember where we're going. And remember where we've been.